Jednu z adventních nedělí si v Petrovicích u Karviné zpříjemnili vánoční pohádkou, a to v místním kulturním domě v podání divadelního souboru Kolovrat. Autor je pan Filip, režii nám dělala jeho manželka paní Alenka Hloušková a jsme rádi, že ji můžeme uvést. Příběh je tematicky zasazen do zimního období a je plný oblíbených zvířátek. Mamince, tatínkovi, kdy zvířátka vlastně v zimě, když nasněží, se chtějí dostat domů k chlapečkovi, k holčice a jsou vlastně přivítáni do tepla. Na pódiu se objeví jak herci z řad dětí, tak dospělých, což celému příběhu dodává další kouzlo. V pohádce vystupuje 8 zvířátek, tedy 8 dětí a 5 dospělých. Hrajeme tam jakby prostě, bude tam chlapec, bude tam rodinka a vlastně zvířatka prostě si k ním budou zaspívat a budeme tam s nima zpívat koledy. Já hraju ježička. Když autor vypustí do světa nějakou hru, tak potřebuje vědět, jak to hrají někde jinde. A Kolovrat je tady skvělej v tom. Vánoční atmosféru doplnili koledy, které byly nedílnou součástí celého vystoupení. Budou tady promítány na plátně, můžou se naši diváci k tomu přidat. A na závěr máme klasicky, když máme tu naši tradici vánoční pohádky, dárečky pro děti a nějaké plišačky. A děti můžou zůstat, rodiče můžou zůstat na kávu a děti si můžou hrát. Vše se konalo z projektu Synergie, integrace společností a institucí pohraničí Godova a Petrovic u Karviné, který je spolufinancován z prostředků Evropské unie, a to v rámci Evropského fondu pro regionální rozvoj, programu Interreg 5A Česká republika Polsko. Krásná atmosféra pokračovala i po odehrání divadelního kousku. Lidé spolu posedili, děti mezi tím tvořili a všichni společně si užívali jeden krásný adventní den. Všechno bylo takové dojemné, vánoční atmosféra, moc se mi tady líbilo. Vzala jsem vnučku, tak dostali jsme dárečky a zaspívali koledy. Moc hezké. Asking me if you enjoy it here. Oh yeah, very much. Asi to užívá tady dost. Moc se mi to líbilo, bylo to moc hezké. Takové, jakože si děti konečně zpěly koledy, protože dneska ty koledy oni moc neznají. Bylo to nádherné, krásná pohádka opravdu. Povedlo se jim to. No, byl jsem překvapený a bylo to nádherné. A i moje mladší dcera se na to úplně strašně těšila, aby viděla tu pohádku, a vlastně moje dcera tam tež účinkovala, tak jsem jako z toho nadšený. No. Bylo to krásné, děti to pěkně udělali. Nám se to líbilo a za druhým mluvit nemůžu. Pěkné to bylo. Pěkné. Petrovic u Karviné, Markéta Plačková.